A už je tu tady. Super. Tak krásný den, ahoj. Já vás moc vítám u dalšího rozhovoru ze série Jak se učím česky, ve kterém se ptám velmi úspěšných studentů češtiny jako cizího jazyka, tedy cizinců, kteří se učí česky, na to, jak to dokázali. Jak se z té úplné nuly, kdy neuměli česky jedno jediné slovo, dostali až na tak vysokou úroveň, jakou mají dnes. Pokud budete mít v průběhu rozhovoru jakékoliv otázky, tak nám je pište do komentářů pod video a my se pokusíme potom na konci rozhovoru odpovědět na všechno, co tam bude. Mé jméno je Lenka Suchomilová, jsem lektorka češtiny pro cizince a autorka projektu Czech Time, ve kterém pomáhám středně a více pokročilým studentům češtiny jako cizího jazyka v tom, aby svou češtinu zlepšovali až do úplné dokonalosti. A na mých stránkách najdete jednak blog, články, různé e-booky, sady pracovních listů, online kurzy. A takovým mým hlavním produktem nebo projektem je online konverzační klub, ve kterém se studenty zaměřujeme hlavně na mluvení a psaní, na ty aktivní dovednosti, které většinou dělají studentům největší problém. A trénujeme tak, aby studenti mohli každý den česky mluvit, každý den česky psát a zlepšovat se tak opravdu po malých kouskách, ale velmi pravidelně, protože si myslím, že to je ten nejefektivnější způsob. No a mým dnešním hostem je Marina Nataliuk, která je právě studentkou mého konverzačního klubu. V téhle době je jednou z nejvíce pokročilých studentek, které v klubu máme. Marina se připravuje na zkoušku C1 z češtiny, certifikovanou zkoušku, v téhle chvíli nejvyšší možnou, jaká v češtině je, a podělí se s námi o to, jak se česky učila, jaké metody, techniky, materiály používala, jakými kurzy prošla, zkrátka co všechno udělala pro to, aby mluvila česky tak skvěle, jak mluví dnes, protože už spolu opravdu ladíme jenom takové miniaturní detaily, drobnosti k tomu, aby její čeština byla úplně perfektní. Marino, já tě tady moc vítám, moc děkuji, že jsi přijala moje pozvání. Ahoj. A poprosím tě, jestli by ses mohla krátce představit. Ahoj Leni, zdravím všechny. Děkuji moc krát za pozvání, za krásná slova, která si mě věnovala teď. Děkuji moc krát. Tak, jmenuji se Marina Nataliuk. Jmenuji se Marina, příjmení mám Nataliuk. Narodila jsem se na Ukrajině v jihovýchodním městě. V jihovýchodním průmyslovém městě Zaporoží. Povoláním jsem právnička, mám vystudovanou vysokou školu v oboru právo a právní věda. A vždycky jsem chtěla odjet na západ. Snila jsem o Německu, ani nevím proč teď už. Ale z různých osobních důvodů se to uskutečnilo. A do 32 let jsem žila na Ukrajině. No, abych ten svůj příběh jsem zkrátila do jedné věty, řeknu, že dopadlo to tak. Nemusíš, můžeš mít i víc věcí. Dopadlo to tak, že jsem potkala českého muže, zamilovala jsem se do něj a už čtvrtý rok jsem v České republice, kde žiju, plánuju svoji budoucnost a jsem velmi spokojená. Takže si nakonec odjela na západ, jak jsi chtěla. Ano, přesně tak. Super. Tak a jak dlouho se učíš česky? Ty 4 roky, jak jsi říkala, nebo už jsi se učila česky předtím? No, tak češtinu studuju zhruba 4 roky. Několik měsíců jsem studovala v svém rodném městě na kurzech, kde se učili žáci středních škol,
kteří plánují studovat vysokou školu v České republice. Po imigraci do Česka jsem se učila česky samostatně, asi 2 roky. Samozřejmě mým hlavním učitelem byl a je mu manžel. Mám kratší zkušenosti s jazykovou školou v Praze, ale vlastně to nezaujalo. Nějak po 2 měsících jsem stala navštěvovat jazykovku a zase jsem začala bojovat s češtinou samostatně. Poslední rok věnuju se češtině jak samostatně, tak i s pomocí profesionálů. Bez nich to prostě nejde. Tomu zhruba 4 roky. Super, krása. A když, nebo jaké, jak se učíš, když se učíš sama? Když jsi v průběhu toho studia si měla několik fází, kdy jsi studovala sama, tak jaké materiály nebo co jsi používala pro to? No, na začátku... Měla jsi třeba nějaké online kurzy, se kterými jsi pracovala sama, nebo to bylo úplně... Ne, bohužel jsem byla dřív nějaká zaujatá proti online studiu. Já nevím ani proč. Asi proto, že nemám zkušenosti, neměla jsem nikdy žádné konference, video nebo něco takového. Tomu jsem byla zaujata, že to mě prostě to není moje, že mi to nepomůže, že prostě nechci. Tomu můj začátek byl těžký, učebnice. Tomu na začátku jsem víc psala a poslouchala. Měla jsem učebnice různé a já do toho mám hodně, všechno, skoro všechno, co jsem mohla najít, jsem si pořídila. Český slovník jsem měla, svůj, psala jsem slovník, svůj, nevím, nic jiného úspěchu mě neměl, ani kartičky na nábytku, ani nějaký papírky nalepené kam. Ani mobilní aplikace mě moc nešly. Tomu prostě klasika. Gramatika, to se bavila. Tomu, no, s gramatikou nic zajímavého nevymyslíš. Učebnice, pravidla, cvičení, i furt dokola. Trénuješ, opakuješ, zase si něco zapomeneš, vrátíš se k tomu. Co se týká poslouchu, tak jsem hodně poslouchala a poslouchám českou hudbu. A podle mě to je jedno z nejlepších cvičení. Za prvé posloucháš. Tvoje uši si zvykají k češtině. Za druhé učíš se číst, když máš před sebou text písničky. A za třetí, no, trénuješ výslovnost, když zpíváš. A zpíváš si často? Jo, často zpívám. Na začátku jsem zpívala, nevím, hodiny. Aha, super, paráda. A můžu konstatovat spíš, že česká rocková hudba udělala hodně proto, aby moje uši si zvykly na češtinu. Aha. A jaké třeba skupiny nebo jaké zpěváky jsi poslouchala na začátku a co posloucháš teď? Čemu jsi dobře třeba rozuměla, co ti fungovalo? Moje oblíbená kapela je Kabát. To texty a výsledky, které... No, zrovna moc dobře rozumět není. No proč, ne? Na začátku jsem všemu samozřejmě nerozuměla. No, ale teď, když to poslouchám teď, už to vnímám jinak a je zajímavý pozorovat ten svůj rozvoj. Když jsem poslouchala na začátku, tak jsem si vůbec nevšímala, o čem jde v písničce.
Koho ještě jsem poslouchala? No, Landu mám ráda. Daniel se jmenuje Daniel Landa. Hotel. Nevím, nějaký možná. Ujerově jsem poslouchala Estradu. Třeba Michal David, Dalibor Janda, Jaromír Nahovica. No i samozřejmě Karol Gott. Z toho to jde. Jeho krásná, jeho výslovnost. Zajímavá kombinace. No a všechno prostě, všechno, co jsem našla, co se mi líbilo. Jo, nikdy jsem neposlouchala to prostě hudebně mě jako nezaujalo. A jak jsi s těmi písničkama pracovala? Ty jsi říkala, že jsi měla teda text, poslouchala si to a zpívala, nebo ještě něco dalšího si s tím dělala? No, zpívala, občas jsem se natáčela. Jak zpívám, co je to výslovnost. Pro mě to bylo důležité najít tu správnou výslovnost. Chtěla jsem zpívat jak jako co nejblíž tomu zpěváku, nebo zpěvačce. Aha, super. Prostě měla jsem otevřený YouTube, tam jsem našla jako pro karaoke například a zpívala jsem. Super metoda. Někdy jsem zpívala společně s zpěvákem, někde to bylo jenom hudba, kterou jsem poslouchala a chtěla jsem se zpívat. Paráda. Takže to jsi měla vlastně poslech, výslovnost, gramatiku, slovíčka v jednom. A vlastně i čtení, když jsi četla ten text. Taková ultra technika na všechno. Paráda. A jak jsi se třeba učila slovíčka, kromě těch písniček? Četla jsi třeba nějaké knihy, koukala jsi na filmy, nebo měla jsi ještě něco dalšího? Nebo jsi opravdu vycházela primárně z písniček? Ne, samozřejmě přišlo kino. A dělala jsem to tak, že na začátku jsem se snažila najít něco, co by mě zaujalo. Třeba mám ráda detektivky. Ale když nevíš, o co jde, tak to bylo strašně těžké. Mě nebavilo, jsem byla unavená za 10 minut a už prostě jsem to vypínala. Tak jsem vymyslela to, že našla jsem filmy, které dobře znám, které nepotřebuju ani, jako znám na spaměť. Úplně, to je? Jo. Byla jsem soustředěna na slovní zásobě, na slovosledu, na slovní zásobě. Třeba jsem se dívala na seriál Přátelé, který zná každý člověk a mají rádi. Byla sezon, možná dva, neříkám celý seriál, ale sezon dva. Podívala jsem se, ano. No nějaký filmy, které prostě dobře znám a mám ráda, tak pustila jsem si s dubbingem českým. Šlo to. Mohla jsem vydržet díl u filmu, než u filmu, který neznám. Stejný způsob jsem pak používala u čtení. Když jsem už byla vyšší úrovní, asi za rok, tak taky jsem hledala knihy nebo díla, které dobře znám. Třeba ruština, v mém mateřském jazyce ruština. A hledala jsem je v češtině a četla jsem. Nemusela jsem zase sledovat sižet už, protože znám postavy. Vím, o co jde v tom příběhu. A měla jsem možnost učit nová slova, gramatiku, slova. Tak? Super. To funguje. No. Například jedna z knih, kterou jsem přečetla v češtině, a to je významný román ruského spisovatele Michaila Bulgakova, Mistr a Markétka. Opravdu celý si ho přečetla česky?
No, opravdu, můžu ho ukázat, mám ho v své knihu. To je jako... Aha. To trvá. Jak dlouho ti to trvalo, než jsi to přečetla? Nemůžu říct, opravdu nemůžu říct. No, možná měsíc, tak nějak. Mm-hmm. Ale jsem měla hodně času na čtení. Jsem měla hodně času na čtení, ne, že bych tak jenom průběžně něco opravdu četla sem a nevím, strašně mě to bavilo. Mm-hmm. Super. A jak trénuješ třeba psaní? Psaně, no, tak jsem psací typ, tak všechno to úplně všechno. Seznámy, nějaký přáníčka, recepty, prostě všechno, co si píšu, co jsem si psala dřív v ruštině, tak si píšu v češtině. Nějaký cvičení, občas mívala jsem takové momenty, když jsem chtěla psát nějaký slohy nebo vysoké slova, něco menší, takový estetka spíš. A opravoval ti to někdo? Měla jsi nějakého lektora, nebo jsi to psala pro sebe? Neměla jsem lektora a nikdo mi to neopravoval. Sama sebou jsem psala. Kontrolovala ve slovníku. Snažila se odpověď. No, manžel vydržel na pár slohů a moc ho nebaví. Tak nerozhodli jste se tak dobrý. No, on to nebere vážně, hlavně, že já mu rozumím a on mě, to je všechno. Jasně. Ale ne, na začátku samozřejmě věnoval mi čas a jsem takový vnímavý typ, jako dítě, které se naučilo číst, pořád jsem všechno četla na hlas a ptala jsem se, co to je. Tomu... To je ideální, no. Jo, jako dítě opravdu tomu. Aha. A to je, když uvidím nějaké slovo, které neznám, já nemám klid. Hledám, co to je, co to znamená. I když zapomenu na to stejně, nemůžu prostě žít v nevědění, co to je. Super, krása. A máš nějaký oblíbený materiál nebo oblíbenou knihu, kterou by si doporučila všem, kdo se učí česky, nebo většině studentů, která ti opravdu hodně pomohla? Může to být cokoliv, ať už kniha, slovník, gramatika, učebnice, cokoliv. No, tak vlastně. Markéta. Co se týká učebnic, tak tohle. Jo, to je vlastně, nevím, tady mám obálku a tohle je učebnice. No, mě to hodně pomohlo. Jsou tam zajímavá témata pro mě osobně. Jsou tam i diktaty, jsou tam i poslech, nějaké rozhovory a... Je to moderní, jo, není to staré učebnice, když posloucháš a myslíš si, že jsi v nějakém 70. roku, jo. Tady je moderní a nevím, hodně jsem jí prošla, možná 8 lekcí jsem zvládla. Já mám tyhle učebnice moc ráda, no. Oni jsou vlastně pro všechny úrovně, pro úroveň A1, A2, pak je B1 i B2 a všechny jsou moc hezky udělané. No, tak mám úplně popsanou učebnici, učila jsem ji, protože myslela jsem si, že tak jsem koupila pro sebe, proč to budu někam psát jinam, jo. Tomu, co ještě, nevím, jestli o knihách tak moje oblíbené jsou, Svěrák, jasně. Malé příběhy, další to je komedie. To, zase, to je super metoda. Když se podíváš na film, a pak čteš knihu, taky mě to hodně pomohlo. No, tak humor Svěráka je můj jeden z oblíbených, jo. To je spisoval, s kterým mám stejný humor, jo. Připadají ti Svěrákovi texty těžké, když je čteš? No, v těch
těch filmových příbězích ne, netěžké. Ale třeba to divadlo Cimmermana. Samozřejmě texty jsou těžké, ale opravdu řeknu, že mě to moc nebaví, to divadlo Cimmermana. Jasně. Prostě ten humor mě unavuje. Nevím, on je takový trošku retro, jo. Ale jeho filmy, jeho scénáře, jeho povídky. Líbí se mi. Ještě jednu knihu jsem uviděla. Tak zase, viděla jsem film, zaujal mě, tak jsem si pořídila knihu. Král Šumavy, ano. To taky film asi nějakých 60. let, černobílý, ale zajímavý příběh. Byla to dráma, no nevím, mě to strašně zaujalo, knihu jsem četla opravdu s potěšením. Super, tak to mám velkou radost. Ještě mi řekni, když se vrátím k té gramatice, ty jsi říkala, že hodně používáš učebnice, různé cvičebnice. Jakým způsobem tu gramatiku procvičuješ? Jenom si uděláš ta cvičení v učebnici, nebo je třeba opakuješ nějak systematicky, vypisuješ si z toho něco? Jakým způsobem to děláš? Je to tak, že jestli cvičení věnované tomu, co umím už, tak snažím se procvičit a pak sebe zkontrolovat. Jo, protože v cvičebnicích jsou odpovědi naše. Jo, jestli tam najdu něco, co vůbec jsem nevěděla, nebo napsala jsem úplně špatně, tak vrátím se k pravidlům. Projdu to zase. Jestli otevřu cvičení a ani nevím, pochybuju, mám pochybnosti, to na začátku projdu gramatiku, napíšu si něco a zase vrhnu se na to cvičení. Ne, řeknu tak, ne, že bych každý den procvičovala gramatiku, ale mám období, gramatika. Aha. 3 dny, týden, celý, věnuji se gramatice ráda. Pak zase ticho. Nebo něco, ty slovky. Vždycky to hlavě, že neumím, že neznám, co dělat, musím ty číslovky zase. Musím všechno vědět. Super, krása. A co se ti na češtině nejvíc líbí? Co je taková tvoje srdcovka? Přijala jsem češtinu takovou, jaká je, a je opravdu krásná, libozvučná, nevím, pestrá, hodně pestrá. A když slyším rodilého mluvčího, který mluví spisovně, mám takovou radost. Já se tu ještě dneska slyším. Vesení, no občas vždycky svoje uši takhle, když v autobuse nebo někdo uslyším jako paní, která pomalu spisovně, nevím, to je krásné. Super. A co ti dělá největší problémy, když se učíš česky? Co ti dalo nejvíc zabrat? Nejvíc podle mě největším problémem největším problémem pro mě bylo to, že je velký rozdíl mezi spisovnou a hovorovou češtinou. A když tomu přidáš tu obecnou češtinu, jo, člověk z toho má velký zmátek. Tomu první rok jsem prostě byla sama pochybnost. Potom jsem říkala, proč slyším, proč dělám chyby, proč pořád. Pak jsem přišla na to, že v jednom jazyce může vedle sebe existovat dva slova, třeba mlíko a mléko. To mě hodně dalo.
zabrat ten rozdíl. No samozřejmě obtížná gramatika, opravdu. A jak jsi se s tímhle vyrovnávala, jak jsi se naučila, že něco můžeš použít ve spisovné češtině, něco v té hovorové, kdy můžeš použít jakou formu? Jak jsi se tohle učila? No, pořád jsem se ptala, a co to je, proč? A proč tady je? Prostě pořád ptat se, zjišťovat, snažit se pochopit. No, být aktivní, no. Máte si s manželem hodně o čem povídat, viď? No, mě to je tématem govoru. No, on mě říkal, že jako ty nemáš o ničem jiném zájem, než o té češtině. Pořád se na něco ptáš, no. Jasně, ale tak to je krásně. No, poslední rok samozřejmě pomohlo to, že jsem začala brát soukromé hodiny. Aha. A ptala jsem se, proč. A snažila jsem se dozvědět co nejvíc. Uh-huh. Lektora ten rozdíl hovorové a spisovné češtiny. A to snažím se učit spisovnou samozřejmě češtinu, potřebuji znát. Pak jako hovorová přijde sama, podle mě. Učit nějak zvlášť hovorovou češtinou nemá smysl, podle mě. Tak. Učit se tak správně, jak správně píše. A ty používáš češtinu teda samozřejmě doma s manželem, předpokládám, že asi máš nějaké české kamarády, v práci taky používáš češtinu? Jo, nebo? v práci. Uh-huh. Mám český kolektiv, ano. Všichni jsou čeští u nás a no, já jsem hledala takovou práci, jo, která by mě zajistila češtinu. Ano. A naštěstí mám dobré kolegy, kteří mají zájem o komunikaci se mnou, jo. Rádi pomáhají. A zajímavé je to, že oni vůbec nechápají, když se dozvídají, že se učím, beru nějaký, nevím, nějaký hodiny soukromé, lekce, nějaký klub, nějaký učebnice vidí na stole. Oni takhle udivené ptají, jako proč to děláš, když perfektně umíš, jako k čemu ti to je, zbytečně, umíš se už, žij si v klidu. No ale oni chápou, že moje úroveň komfortu v české společnosti je jinde. Úplně na místě než u nich, ta úroveň je úplně jiná. Toho, aby v klidu žít, ty pořád seš ve stresu, seš napjatý, pořád hledáš slova, vypadáš, sklonuješ, sleduješ slovo sled, snažíš se být lepší než seš, musíš vypadovat. Uvnitř prostě se ti zdá, že musíš bojovat ze sebe, prokázat, že jsi chytrý člověk, že jsi vzdělaný, že jsi něco dokázal. Hlavní důvod, proč se učím, proč se snažím, je můj osobní komfort, kterému jsem zvykla a chci ho mít pořád. V jakékoliv situace, s kýmkoliv, prostě ta úroveň komfortu pro mě je velmi důležitá. Protože ano, plánuju pokračovat v České republice i dál. Neplánuju nic jiného. Tomu chci ten komfort dosáhnout. Toho komfortu. Já myslím, že už jsi dost blízko. Tak, a ty jsi... No už to dávno jsem si četla článek nějakého psychologa, který jako psychologa o imigraci, o cizincích, kteří imigrovali a vykladal tam, že průměrný termín
Plné adaptace cizince k komfortnímu životu v cizině je 5 let. Mm. No, samozřejmě za podmínek, že bude kulturní, jazykový a společenské ponoření v tom státě, v té zemi. Tomu musím konstatovat, že je to pravda a doufám, že se blížím k tomu absolutnímu komfortu. Když máš za sebou, tak už poslední rok to už vybojuješ. Super, krása. A ty jsi říkala, že tvůj mateřský jazyk je ruština teda. Ano. Jak moc je ruština podobná češtině? No, ačkoliv jsem Ukrajinka, mým mateřským jazykem je ruština. Rodině, protože u nás v rodině se mluvilo a mluví se rusky. Ale perfektně umím ukrajinštinu. Já jsem měla možnost, vlastně větší možnosti, než ten, kdo umí jenom ruský. Tak ta ukrajinština je blížší k češtině než ruština. I po slovnosti, třeba gramatické momenty jsou podobné. Třeba ukrajinština taky má 7 pádů. Ruština nemá ten krásný vokativ a používá ten nominativ. A ukrajinština, jak i čeština, umí krásně oslovit. Já používám ten 5. pád. Vždycky v spojení třeba pán a příjmení pána. To je tak krásně, když oslovíš pane Schneidere nebo pane Vlčku nebo nevím, pane Sovko. Ale smutno, už nepoužívají ten 5. pád pro příjmení. Jo, říkají pane Vlček. Nevím, to je tak smutné. To je smutné, podle mě. Tak my to máme jako stejně, máme tu krásnou formu. A na začátku, když jsem začínala učit, ukrajinština mi hodně pomáhala. Protože byly ty podobné momenty, ale pak ta podoba začala vadit. Protože mateřský jazyk ruština, ukrajinština druhý jazyk, jo, stejně cizí, možná říct. A začala jsem pochybovat, je to ukrajinské slovo nebo české. Přišly nějaké chyby, přišly nějaké pochybnosti, ale zase, zvládla jsem to, prošla jsem to. Ale samozřejmě Ukrajincům učit se česky je snadněji o trošku než Rusům. A v čem si myslíš, že je to snazší? Že je to podobnější? Je to výhoda? Ta výslovnost, jo. My máme jako víc zvuků blížší než Rusové. Hodně se liší, ruština se liší od češtiny, hlavně výslovností. A v čem si myslíš, že je to taková největší výhoda, to, že mluvíš dalšími 2 slovanskými jazyky, a v čem je to naopak nevýhoda? Je to ta podobnost versus rozdílná slova podobná, nebo je tam ještě něco jiného? No, tak podrobně jsem to neanalyzovala. To nevadí. Můžu říct zajímavý moment. Začala jsem rozumět běloruštině. Wow. Protože je to zase slovanský jazyk blízký, ale určitě ne. Není tak blízký, jo, jak se zdá, ne. Ale jednou, já nevím, asi rok nebo možná 2 roky zpátky, jsem přišla na nějaký článek a bylo to v běloruštině, ale bylo nějaké zajímavé téma. A jsem se snažila prostě soustředit a čistit to. A zjistila jsem, že rozumím, já nevím, 60-80%. A byla jsem úplně šokovaná. No a stejně slovenština přišla taky. Slovenštině je jako mnohem líp. Když jsem
když teď už mám větší znalosti v češtině, tak slovenština mi nedělá taky problém. Ráda se dívám na filmy ve slovenštině. Rozumím stand-upům různým. Jo. Máš nějaký oblíbený stand-up? Nemám, já jako stand-upy to není moje, ale občas v televizi se ukáže, nebo na internetu něco menšího, tak máš radost z toho, že rozumíš tomu. Jo, určitě. Super, krása, krása. A máš nějaké takové doporučení, co bys doporučila člověku, který se učí česky, nejde mu to a chtěl by se zlepšit, co nejvíc pomáhá? Jsou to ty písničky nebo něco jiného? No, tak podle mě první, co musí udělat člověk, který chce, tak musí maximálně se obklopit češtinou. Jo, a teď do karantény svou materštinu. Aspoň nějaký čas. Prostě vyloučit z života. Měsíc, aspoň měsíc, nebo nějaký, nevím, termín, který člověk zvládne, jestli má možnost. Jo, prostě změní si v nastaveních jazyk. Mobil, internet, všechno. Všude. A dělat to, co dělá každý den, ale v češtině. Jestli čte zprávy, tak čte v češtině. Jestli se dívá na nějaké seriály, tak prostě se dívá na seriály. Jestli má rád, nevím, rád vaří, tak ať si píše recepty a vaří podle českých receptů. Dělat, co vždycky, jo, dělat, co mu je příjemné, jo, ale v češtině. Ten mozek musí mít podmínky a si zvyknout na jiný jazyk, aby přemýšlel v jiném jazyce. Co já bych mohla říct? No, a zase hledat svoji cestu. Ne, nemusíš poslouchat. Jestli nemáš rád pohádky, jako já, tak to nečti. Prostě, je to pro mě otravný. Jo, pohádky nejsou nejlepší, ty jsou pro děti, ty jsou prostě ideální pro začátečníky. Ale není pravda, pro mě to není ideální, mě to otravuje, nebaví mě to, nechci prostě nic společného mít s češtinou, když je pohádka, třeba. Nebo to, já nevím, nechci na pokoji toho Švejka, no to pro nás ale nic se nestane, když nepřečtěte si tu knihu. No, nic, vůbec. Ale naopak hledat, co... Co tě baví, co tebe pomáhá. Přečti si romány. Detektivka, fantasy, nějaký animace, co máš rád, nebo kriminální zpravodajství. No, já jsem třeba četla kriminální zpravodajství, taky časopisy, mě to bavilo, protože já mám ráda tohle. Super. To by umím slovo rozparovat, ačkoliv ho nepoužívám, já si nebudu používat v životě, jo? Ale ho prostě... No, to se zrovna může hodit, můžeš rozparovat cokoliv. To může... No a ještě jedno, nejdůležitější, co bych... chtěla říct, že musíš se snažit vycházet ze zóny komfortu. Možná ten mozek je taková mazaná potvora, která prostě nechce pracovat navíc. Nechce. Jo, tomu, když vycházíme z zóny komfortu, měníme si plán, měníme si zdroje, měníme si kolem sebe lidi. Tak otevíráme horizonty a svoje rezervy, které jsou nevyčerpatelné. Jo, a na začátku to dělá stres, musíš překonávat sebe, ale když pak uvidíš otočíte zpátky a uvidíš, jaký pokrok si udělal, tak
víš, že ta práce nebyla zbytečná a ten diskomfort, který s ní cítil, který člověk měl, prostě přináší svoje ovoce. Super, krása. Já k tomuhle nemám absolutně co dodat. Já myslím, že si úplně přesně popsala můj přístup k jazyku a myslím si, že přesně tohle to je to nejefektivnější, co může být. Pravdu ponořit se, obklopit se tím, co člověk dělá rád a dělat to často, pravidelně a ono to prostě přijde samo. Super, tak jo. Nebo ne samo, ale přijde to. No. Samo bohužel ne. Samo bohužel ne, ale tak nějak mi přijde podvědomně. Jo, že prostě, když člověk přesně, když vaříš z recepty, tak prostě se naučíš, že zamíchat je zamíchat a vařit je vařit a péct je péct a nemusíš k tomu mít polepenou troubu kartičkami a učit se každý den 10 minut, že zamíchat je zamíchat. Prostě, chce to vařit. Super, tak jo, máš ještě něco na závěr, co bys chtěla dodat? Já myslím, že zazněla strašná spousta inspirace, že to určitě pomůže. Tak, popřát hodně úspěchu a potěšení ve studiu krásné češtiny všem. Udělat si z toho radost. Tak, super, tak jo. Já ti moc děkuju, držím palce na zkoušku C1 a doufám, že s námi v klubu vydržíš ještě dlouho. Děkuju všem, kdo nás sledovali, otázky tady žádné nemáme, takže nemusíme nic řešit a mějte se všichni krásně a budeme se těšit zase někdy příště. Ahoj, ahoj. Ahoj.